Vítězem Survivor Československo se stává... Sakra, tohle není Dominikána. Zas to byl jen sen. Čau, já jsem Broňa a tohle jsem já. Je mi 26 let, pocházím z Uherského Hradiště a chtěl bych se stát dalším Survivorem. Pracuji jako programátor CNC a mezi mé koníčky a záliby patří jakýkoliv druh sportu a cestování. Už jako malý kluk jsem sledoval americkou verzi téhle soutěže a řekl jsem si, že tuhle soutěž musím jednou zažít na vlastní kůži. Je to totiž jeden z mých nesplněných snů a právě proto v ní chci být. Věřím, že já jsem přesně ten, koho hledáte. Já vám totiž ukážu, jak se tahle hra má hrát. Neexistuje pro mě nic jiného než výhra. Pozvednout ne tu trofej ze snu, ale právě tu pravou. Tak čekám na vás.